Víte, že uplatňování podpojištění v pojištění občanského majetku nemusí v praxi vždy fungovat tak, jaký znáte z pouček? Víte, jakou odpovědnost můžete nést za své nebo i svěřené děti? Ukážeme si na praktických příkladech, jak pracovat se sublimity v pojištění občanského majetku. A stejně tak na praktických příkladech, které se staly i ve skutečnosti, si vysvětlíme a ukážeme, jak se vyvarovat zbytečným chybám při sjednávání pojištění občanského majetku a odpovědnosti. Jmenuji se Martin Peřina, pracuji pro společnost BP Brokerpool CZ Akciová společnost, jejíž jsem i spoluzakratelem. Mám praxi 16 let v oboru pojišťovnictví a budu vás provázet tímto kurzem následného vzdělávání. Jehož název je právě pojištění majetku a odpovědnosti občanů v praxi. Pojďme na to.